Ale lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Dnes vám ukážu brusnou sadu od české firmy KMFS. Jedná se o limitovanou edici, která vznikla v roce 2021 a jmenuje se KMFS Rival MOA 2021. Ta limitovaná edice byla velice rychle vyprodaná a když jsem mluvil naposledy s výrobcem, tak mi bylo řečeno, že díky velkému zájmu ještě udělají prostě další sérii, která by měla být zhruba do 2 měsíců. Každopádně já jsem si tuhletu sadu půjčil, už nějakých pár týdnů si s ní tady hraju, už jsem nabrousil lecos a můžu říct, že proti klasickému rivalu to má řadu výhod. Má to jednu velkou nevýhodu a to je samozřejmě cena, protože cena tohohle toho kompletu je nějakých 17 nebo 18 tisíc, což už je na běžného uživatele dost. A pokud je někdo fanda do broušení, pokud někdo má broušení jako hobby, tak si myslím, že s touhletou sadou udělá opravdu všechno, kromě skandivý brusu. Já osobně bych asi tolik peněz do toho neinvestoval, protože kdo mě zná, ví, že já brousím pouze v sebeobraně. Každopádně jsem moc rád, že mám tu sadu půjčenou, že jsem si ji mohl vyzkoušet. Píšu k ní článek, takový povídání o tom, co to umí, co to neumí. Rozhodl jsem se, že i když nevím, jestli tohle budem prodávat na e-shopu, že natočím tohleto video jako takovou demonstraci toho, co český ruce, česká hlava dokáže vymyslet. Mně se to moc líbí, je to pěkný, příjemný. KMFS Rival MOA 21 nabízí jedinečný systém uchycení nože do klemy pomocí otočného kolečka. Velmi jednoduchým a přesným způsobem tak upevníte nůž. Sada KMFS Rival MOA 21 je úplně novou sadou s unikátní konstrukcí, uvedenou na trh v roce 2021. Všechny duralové části sady jsou vyrobeny ze špičkové slitiny a opatřené černým tvrdým eloxem. Hodící šrouby mají bronzový pouzdra, segmenty výměnných hodících tyček jsou z bronzové slitiny a tohletou sadou upnete čepel až do tloušťky 7 mm. V základní sestavě je samozřejmě brousící systém, sada brusných diamantů, 240 grit, 600 grit a 1000 grit. Jsou tady dva kusy delších tyčinek pro vodicích tyček pro broušení extra dlouhých čepelí. Je tu odolný plastový vodotěsný kufr, dokonce s přetlakovým ventilem a bezpečnostními přeskami. To je dost naddimenzovan, ale vypadá to velice dobře a máte ten systém v klidu, v pohodě. Je tady spousty organizérů na další kameny. Je tu digitální inklinometr s odolností IP65 a s podsvícením displejem, abyste mohli přesně nastavit úhel broušení každé strany extra. Je tu klíč na výměnu vodicích tyček, imbusový klíč na šrouby a je tady svorka, abyste ji mohli připevnit k pracovní desce stolu. Všechno je vyroben na CNC obráběcích centrech z jednoho bloku materiálu. Precizně, velmi precizně udělan. A myslím si, že tady není co vytknout. Thank you.
Tak zpracování topový, líbí se mi právě to uchycení těch brusných kamenů, když to budeme takhle říkat, do těch držáků. Všechno to má dorazy, hezky se s tím pracuje. Můžete si k tomu přikoupit různé sady, to je věc, která se mi líbí. Tyhle ty tyčky jsou tady v sadě ještě prodlužovací, zhruba o 8 cm delší na delší čepele. Líbí se mi to přichycení té čepelky, protože když si to takhle vycentrujete, tak asi na tu kameru to nebude slyšet. Je to malinko cvaká. Opět ty čelisti to sevřou. A oproti starý sadě, tak tahle ta nová má, že ty čelisti se přizpůsobují ty čepely z obou dvou stran. Tam byla pouze pevná přepážka a k tomu se to přicvakávalo, takže jste si museli to vycentrovat. Další věc, co se mi líbí, je, že v sadě je, já to řeknu blbě, prostě ukazuje to sklon nebo úhel toho ostří. Teď tam mám nějakých 20 stupňů. Dá se tady samozřejmě nastavit tímhletím točítkem ten úhel. To je jedna věc. A druhá věc, která je velmi zajímavá tím, že si můžete změřit jednu druhou stranu, je, že na těch menších točítkách si můžete ještě odkrokovat ty po kouskách, takže si fakt jako nastavíte levou i pravou stranu, kdybyste měli křivý ostří, tak prostě si můžete nastavit ten úhel přesně tak, jak potřebujete. Další věc, co se mi líbí, aby to člověk nemusel měřit, takže tohleto točítko, když s tím dojedu na konec, tak teď tady už jsem na konci a tady ještě mi zbývají dva závity, což normálně odhadnete, pokud si nezměříte úhloměrem ten úhel, a když dojedu na konec, tak tady to stojí a tady teda už to přeskakuje a tady to ještě dojíždí. A teď už mám nulu, teď už mám obě dvě ty čelisti úplně stejně, to se mi na tom velice líbí. A samozřejmě i povolování ty čepelky je velice, velice rychlý, velice dobrý, je takový intuitivní. A ta sada, myslím si, že běžnému člověku stačí. Jsou tady nějaký diamanty, co se mně strašně líbilo. Je tady sada výměnejch, kterou si můžete dokoupit a ta obsahuje nalepovací právě diamantový brusivo nebo brousky, pásky, které tam nalepíte. A ta rozšiřovací sada už má ty lůžka pěkně frézované z jednoho kusu hliníku, což je super, se to nekroutí a drží to, dělá to, co má. Takže to byla taková rychlovka k brusné sadě KMFS MOA 21, což byla limitovaná edice, ale připravuje se další série, takže pokud to někoho zajímá, stačí, abyste si hlídali e-shop. A já si tady ještě pohraju s pár čepelkama a pak tuhletu sadu vrátím výrobci. Jak říkám, já brousím v sebeobraně, ale to, co jsem dokázal s tímhletím strojem, nástrojem, přístrojem, je opravdu neuvěřitelný. Za mě asi jediný mínus je právě ta cena, ale chápu, že za to zpracování a za to, co to umí, se prostě zaplatit musí. Mně osobně stačí ta levnější sada, kterou máme neustále v nabídce, a tohle to je fakt pro fajnšmekry. Takže to je všechno, KMFS. Dolů v prvním komentu se dostanete k nám do e-shopu, kde se můžete podívat na ceny jednotlivých a parametry jednotlivých komponentů. No a já se budu těšit u příštího videa.